Takže čau čau lidi, vítám vás u dalšího videa na ukázku mýho serveru. Není to zatím ještě server, ale já ho tam budu dávat a bude to server přes Zamači. Takže tady je to prostě se to říká, no prostě posedávací studio, kde se budu ptát na otázky. Tady je taková cestička z lapis lazuli bloku. Jo, hezky. A já mám tady ještě stromy, to se nebojte. Tady se někde spavnete, nebo někde dál. To je no. A vypůjete takhle, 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 jo. Jdete někam jinam. Nebudou tady warpy, protože nemám. Jo. Tady, to se mi nepovedlo, já fakt neumím stavět. Úžasný. Ještě více mi to bude lagovat, no. Admin Remy, to je admin prostě mýho serveru, ale já jsem hlavní admin, kdyby mi postavil sochu, tak se vám odvětším, že budete mít admina. Tady studio, jo, normálka, studio. Tady vždycky budu na natáčení takhle, z toho serveru, takhle vždycky. Jo, tady je posedávací, to už jsem vám řekl, tak je to všechno, takže čau.